Vítám vás u tohohle videa a toto video je, že dělám videa na přání. Hele, nechci tady zdržovat, to jen tak si jedem rychle. Takže jako vy mi dokumentujte dolů pod to video, někde dolů prostě. Mi napíšete třeba, že chcete nějaký music video. Podíváte se na moji LPS sbírku a řeknete třeba, já chci, aby v tom music videu byla tady ta červená žirafa. A kdybych to nepochopila, tak to napište minutu. Prosím. Ale třeba to pochopím. To víte, prostě Pepi to má. No, ale jinak budu ráda, když se zúčastní skoro všichni, co mě odebírají. Fakt, please. No, ale jinak, víte co, hele, jako, já natočím ještě teď po tomhle videu ještě jedno a tam mám taky něco důležitého řeknu. A tak jako zabrali jsme tady, jak tak koukám minutu, vy to máte asi tady, nebo tady, to víte, nemám ten stav, ale to je jedno, o tom tady nechci kecat, ale i když už je po Velikonocích a chtěl by někdo velikonoční speciál, no problémo, prostě mi tam napište velikonoční speciál. Postavit tam klidně psát nemusíte, to je jedno, ale fakt bych byla ráda, kdyby se někdo zúčastnil. Ta kamera se klepe tak pitomně. Už to fakt štve. Takže já se s vámi rozloučím a čusák, busák, otupsák. Nebo taky čak bylo!